My God! Chceš to z více uhlů? Není problém. Čusák, dámy a pánové, zdraví vás humusák, Petrolej Games. U další trojité nálože horůrků. Těšíte se na dnešní náser? Já doufám, že ano. Proto dejte like nebo napište koment. Jako první kousek dnešního hororového pokrmu zde máme hru s názvem Home Alone, což by měl být takový klon hry Home Alone od firmy nebo týpka, který dělá sérii Fear the Phantom. Příběh hry je velmi prostý, hrajeme prej za 37-letého Michaela, což mě trošičku překvapilo, protože jsem myslel, že budeme hrát za nějakého soplivce, ale nevadí. Ve městě se objevil vrah, který už zabil 9 lidí v oblasti, kde Michael žije. Buďte opatrní v celém regionu. Fajn, nacházíme se v našem krásném domečku. Atmosféra je dost podobná sérii Fear the Phantom, jak graficky, tak zvukově. I venku to vypadá dost podobně. A já jsem zvědavý, jak se v našem věku budeme vypořádávat s nějakýma vrahounama nebo lupičama, kteří se budou chtít dostat do našeho pěkného příbytku. Máme tady pěkně uklizeno. Na zemi ani žádný bordel, na to, že Američani chodí v botech po baráku, tak ani smítko. Fotografie rodinných příslušníků zde nesmí chybět, tohle vypadá na strejdu mafiánského bossa Dona Salieriho a tohle vypadá na naši kurevskou manželku, která si na portrétu drží své prsa. Moc pěkný. A fotka zdechlého psa taky nesmí chybět. Jak romantické. Každopádně my máme prej hlad a máme si dát něco v kičnu. Dobře. Morning crunch. Sice je večer, ale dám si morning crunch. K tomu nějaké pivko, energiťáček, sežeru všecko aj s hráškem. Tak. Nyní potřebujeme dodělat nějakou práci na našem počítači a do toho mě zhasly moje skurvené nanolífy. Zapálit! Dlouho jsem to ve videu neopakoval. V životě si nanolífy nekupujte. Je to skurvisinská sračka a vyhozené peníze. Kupte si na AliExpressu vymrdané lepící LED pásky. Vole, to vás vyjde levnějc a je to možná i hezčí než tato skurvenina. My už se ale blížíme k našemu kompjutru. No, to je strašně veliký barák, to tady býváme sami. A tady to smrdí. Nemytýma ponožkama. A mají kompjuta. Tak jdeme kompjutrovat. Zase to zaslo! Ty mrtko. Dobrý, prejmáme po práci. A měli bychom jít spat. O, někdo klepe. Který pak to bídák nám zde klepe na vrata? To bych se na to podíval. Ani nevím, kolik je hodin, jsem to promeškal kvůli těm zasraným nanolífům. Fuck off, ty piču, to rozkopu, jednoho dne, kámo, až se o tátu budeme stěhovat, já to rozkopu. Natočím video, jak to rozmrdám ozem, ty vole, pochčiju to, možná i poseru. Kde jsou ty dveře, kdo kde klepe, kurva? Prosím vás, kdo je tam? Něco tam je, někdo tam... Jsi to nějaký mladěch. A je ožralý! Je ožralý jak cep, to vidím. Jak se klátí u těch dveří. Co potřebujete? Čau, táto. Jo, to je můj syn. Můj nepovedený syn z druhého manželství. Co potřebuješ, zmrde? Já bych potřeboval peníze. Jo, tak peníze. 40 dolíšů, 20 dolíšů, nebo ne? Já ti nic, vole, táhni do práce. Bez tak je z tebe skurvený youtuber. Táhni. Ježišmarja, no to jsem to vychoval, teda synátora. Jdeme spat. Dobrý krakonoš. To není moje postel, aha. Tohle taky nevypadá na můj postel. A takže my máme aj dcerunku nějakou mladičkou. Party Island. Proč má takové kruhy pod očím? A jo, aha, to jsou brýle, sorry. Girl Power, to, hej, tento plakát byl aj v té hře, co jsme hráli nedávno. Od toho Naby.
Welcome to Kavlon se to jmenovalo, ta hra, kde to bylo. Na to se podívejte, kdo jste neviděli, určitě doporučuju. Jedno z těch lepších hororových videí na mém kanále. Tohle vypadá jako moje postel, ne? Taková královská, ano. Zalehneme. A jsme vlastníkem iPhoneu, to mě velice těší. Kdyby se tady ozval Samsung, tak tu hru vypínám. Jsem hungry, potřebuji čeknout frič. No a já se obávám, že tam už toho moc nezbylo. Ale ještě než čekneme frič, podíváme se tady takto z okenice, si tam nikdo nepostává, ale vypadá to, že ne. Žijeme až ve velice klidném sousedství. Počkej, tady bylo plno žrádla, ne? Než jsme šli spat. Myslím, že jo. Aha, nikde nic, vole. Vypadá to, že potřebuji nakoupit. Než půjdu asi do práce. Aha. To určitě ten, vole, nepodařený syn nám to tady vyžral. Nechal tady jenom příbory, ten šulin. Tak já teda jdu nakoupit. Jo. Co to je za spoušť venku? Tady se prohnalo tornádo, vole. No, nějaké snackies. Lokos, kokos. Máte tady pěkně nadělané, pane, chtěl by to nějakou klizečku. On má tričko ze zubní pastu, nebo co to na tém je, vole. Dobrý, košíček nemáme, mám to zjít do ruky. Mám koupit něco specifického. Okej, můžu jít na pokladnu. Dobrý, takže jsem vzal úplně random věci. Neměli jsme naštěstí žádný seznam. Co máme nakoupit, to bych tady hledal 4 hodiny, vole. Co pak máte tady vzadu? Nějaký achievement, že by tady byl třeba? Nebo tajný konec hry? Vypadá to, že ne. Něco vám tady teče jinak. Vypadá to, že něco z potrubí, možná chcánky, co já vím. Čau, jste tady sám? Ptá se nás pan prodavač. Ano, jsem, a proč? Víte o tom zabijáčkovi v našem regionu? Mě vůbec nezajímají žádní zabijáci. OK, bude to $10. Tak jo. Vemte si tohle, kdyby náhodou. To je prostě Amerika, kámo. Dojdeš do obchodu si koupit kůli hrášek, k tomu nějakou snickersku a frajer prodavač ti zrovna dá jako bonus ke tvému nákupu, že si tady stálý zákazník asi. Jednoduše gun. Amerika čistá. Tak já si ho veznu a budu opatrný, samozřejmě. Tak díky za Gandalfa. Jsem dostal za věrnostní body, víš co. Tak jo. Možná za mnou někdo utěká. To je jako ten vrah, nebo? Kurva! Jsem myslel, ty vole, že to je ten prodavač, nebo můj syn. Jsem nechtěl netka střílet, vole, jak každý druhý Američan by tak udělal. OK, měli jsme bad ending, takže jedeme ještě jednou. Teď toho zmrda zastřelíme. Tak, kde? Rozběhne se po mně, nebo jak to je? Už jde. Kam ale zdechni! Jak se rozpadl! Co to je za gumáka? Takový gumotex. Hotovo, to jsme jako vyřešili. Zabil si murderera, která se... policajti ho hledali 5 roků. A já jsem ho zabil, vole, po cestě z obchodu. Darovanou zbraní. Nejsem jak genius. Som! Daj like! Druhá hříčka dnešního žebříčku se jmenuje Night People. Neboli noční lidé. Je to krátká hororová hra, kde musíte uniknout ze zlé rodiny. Toť vše. Švindler utekl s $25. Policie ho pronásledovala, on se skoval v nějakém opuštěném domě a pár dní na to jeho tělo
bylo nalezeno, ale hlava a peníze ne. Náš protagonista se rozhodl navštívit tenhle building a najít peníze. Tak se jdeme podívat po Schwindlerově hlavě, teda po penězích. Ale abych ráda i viděl tu Schwindlerovu hlavu. Find the money. A tohle bude určitě informace o tady této vyšinuté rodině, že ano? Informace jsou požadovány od kteréhokoliv člena rodiny Bendor. Žijí na opuštěných místech a byli viděni pouze v noci. Je známo, že vytvořili kult zvaný Noční lidé, neboli Night People. A tihle lidé prý praktikují kanibalismus, čarodějnictví a satanismus. Tak to je hnus velebnosti. Základem každé hororové, dobré hororové hry je najít flashlight. A tady žádný nevidím, tady už vidím, kámo, ale nějakého psa. Psa s psí hlavou! Takzvaný člopes. Napůl člověk, napůl pes. Tak to je děs. Kam máte tu bat? To. Co to je? Oči nebo nějaké kontrolky, kámo? Tam něco dýchá. To dýchalo! Normálně to po mně dychtilo. No, ano, tady! Hurá, kámo, hned se nám hraje líp. Baterku máme, což je základ. A teďka bych si mohl posvítit na tu postavu se svítícíma očima tady ve tmě. Už je samozřejmě prý. Nestřílet, prosím. Kámo, tady fakt budu vlkodlaci. Normálně Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Můj nejoblíbenější díl, by the way. Váš taky? 12 let! V Azkabanu! Jdeme hore. Tady určitě žádní člopsy nebudou. Už tady bloudím 10 minut a zatím jsem nenašel! Ani korunu. Mám 0K. A to není OK. Všechno je pozamykané taky, ty vole, protože, piča, proč je tady tolik dveří? A žádné klíče. Oh shit. Ohoho! Co pak to tady máte za táboráček? O, penízky! To je ten? Ne, to není ten zloduch vlastně. On skončil bez hlavy. Skoro bez hlavy, Nick. Tam taky něco je. A zase tady na mě něco čumí, ty vole! Tak čus. Attention. Co otravuješ? Sedni, budričku! To je psycho, vole. Osoba spojená s rodinou Bendorových byla zatčena. Předpokládá se, že byl členem kultu Night People. Během výslechu dotyčný zmínil řadu absurdních událostí. Například viděl, jak se členové rodiny Bendorových proměnili ve psy. Kdo to napadlo, takováto hra? Přestaň už! Tady jsme byli nebo ne? Nebyli. A už máme 20. Tak to se možná ani nepokakám. My God! Ještě mě tady tahle hra připomněla jeden příběh z Věřte nevěřte, jak týpka zavřeli na celu a on říkal, že se potřebuje skovat nebo něco, že já ho pustí, protože už do rána nepřežije, to měl být úplněk. A přes noc prostě to tam bylo dotrhané na sračky a týpek nikde, vole. Ale nevím, jestli to byla pravda nebo ne. Prosím vás, ještě potřebuju 5 000 a mám to všecko nakolektované, můžu odtud vysmahnout. Aha! Že já si toho nevšim dřív! Tak máme 25? Leave the building? Co? Ne, klíč je v nějakém apartmánu v druhém patře. Super! Děkuju za radu, za instrukcie.
I hned tam běžím. Vím, že mě tady neskočí za krk žádný werewolf pojebaný, jasně! Už je tady! Fešáčisko! Mě se tam nechce, vole! Se tak asi může nacházet nějaký ten klíč. Počkej, tady vlastně byly ještě ty jedny dveře, kde byla ta barikáda. Kurva, co kde to bylo? Joj, tady týpek spí na lavici, to nic. Tady? Tady, tady, ano! Něco jsem vzal, ale ani nevím co. Bylo to tak títěrně malé, jak můj kokot! No, ne! Ježišmarja, psí střežení! Už nejeme! Magoři! Otočit a utíkat! Nepamatuju si cestu ani kokot! Jdu dobře? Jo! Tady jsou ty dveře! Ale jsou za... Ne! Vy jste takové kurvy, ty vole, to se nemá ani obdoby. Dobře, takže víme, že ani těma hlavníma dveřma se stejně ven nedostanem. Takže musíme někam jinam. Otočit a utíkat! Jdeme! Jo, tohle vypadá nadějně. Haha, a máme to. Teda aspoň doufám. Garáž se zatáhla. Fakt tady vidím úplné hovno. Nejste v tom sami, vážení diváci. Ale už ne, já už nemůžu utěkat, už pichá v boku. Další člopes. Čego, čauko, mějte se tu. End. 25 tisíc, jsou bohačí. Unikl jsem ze spáru vervulů. Takže jdu do prdele. My se uvidíme u třetí hříčky dnešního večera. Třetí game je tady, která nese název Lucy. Vytvořte video a foťte pro Lucyniny fanoušky. Pozor, ale na nějaké komplikace. By the way, tahle hra mě upoutala z důvodu toho, že tady nejspíše budeme manipulovat s jednou figurínou, která měla reálné video. Říkalo se o tom, že to je video z dark webu nebo z deep webu, no prostě z někde z pekel. Jednalo se o záznam nějaké figuríny, která se, myslím, že možná i pohybovala a do toho hrála písnička strašně hnusným falešným způsobem, něco ve stylu Feel Fantastic. FKB flashlight, ale nemám flashlight zatím. Je tady nějaká... Sorry, já jsem mluvím trošku chcandiáš, ale máme nějakou práci, kterou musíme udělat. Je tady jízdní řád. Nebo tabulky v Excelu, píčo, nevím. Proč tak funíme? Jak kdyby tady hněla nějaká mrtvola, až tady slyším tolik... ...much. Je to puch? To jsou prosklené dveře nebo zatahovačky? Já nic nevidím! Ven tu baterku, Kriste paneno! Ne! Kamo, tak zníme jak nějaký prostě... 50letý tlustý úchylák, zadýchaný, smradlavý prasozmrt. Který nejspíš otrokem tady té figuríny a má za úkolí nějak fotit a točit, vole, asi a dávat na internet nebo prodávat VHS kazety. To je fakt nechuťárna. Making videos for users. Zapni kameru, zapni televizi.
Tak zapneme. Nejde, nefunguje, nevím, není v elektrice asi. Dále vložte VHS kazetu do přehrávače, zapněte zvuky na mixéru a čekejte 2 minuty, než vyndáte kazetu. OK. Kazetu máme tady. Mrdneme to do toho videa, ale ta televize se nechce zapnout, kámo. Já nevím, na co mám přesně kliknout tady jako. Můžeš rožnout to světlo, pičo? Aha! Já jsem zapomněl rožnout světýlko. Teď už to určitě bude fungovat, že ano? Ne? Jo, už jsem to naladil. Už jsem to naladil. Tak jo. Zvuky? A akce! Nevím, točí to teďka jako, nebo jak to je, vole? Teď to točí? Snad jo. No proč je tady, co to je, jako lednička? Nerozumím té hře. To je normálně moje noční můra, jako být zavřený někde v kulisách s 2metrovou figurínou nějaké ženy zmalované. Jo, sorry, já jsem vlezl do záběru. No, tak teďka mě zabije. To je jasné. Tady co? Už jsem nějaký e-mail. I need a strong content. Potřebujeme prva natočit. Dobře, no, to točíme. Točíme krásný materiál. Já jsem tu zamklý. Proč nemůžu jít ven? Proč nemůžu jít? Ne. Vypni ty vokály vypni. To už nejde vypnout. Počkej, potřebujeme ještě nandat film do toho, nebo co? Kurva! Prosím, už dosti! Stačí. Drž hubu. Vypínáme, končíme show. Vypínám kameru, vypínám televizu, zabavuje se. Zabavuje se všecko. Máme natočené. Time to egg. Ano, však hotovo. Hotovo už. Udělej 5 fotek Luci. Já nevidím. Ježišmarja, ne, tady toto ne. Chceš to z více úhlů? Není problém. Spoza lednice? Jak si přejete, paní? Krásná paní domu. Velmi sluší. Poslední 2 fotky a už můžu jít dom? Já doufám, že jo. Bude freedom. Nehýbe se, dobré to je, kámo. Jak se nehýbe, tak je to dobré. Tak jo, poslední fotečka a jdeme domů, že jo? Já si myslím, že jo. Vyvrátila hlavu! Mám padla! Prosil bych... propustit z dnešního jobu. Je, co je tady? Prsten. Od Frodo pytlíka. Dáme to zpátky do krabičky. Ne?
Mám si přečíst ještě znovu e-mail, co po mně chcete, kurva, už dejte pokoj! A šajze! OK, pro velký úspěch! Jsem to musel restartovat, tuhle skurvenou hru, protože jsem to nejspíše nějakým způsobem bugnul. Tak. Spokojená, slečno! Jdu to zapakovat. A máme dneska hotovo! Nemáme, že? Kde je? Kde je? Kde je? Tam nechala, vole, telefon po sobě nebo něco. Já už nechci tady být, ale... Slyším, jak to někdo chodí. 60. Vzadu něco, nic. Doufám, že to je ten kód od toho zámku tady. Ale kde je ta Lucinda? Neříkej mě, že je skovaná v té ledničce. No jasně! 19. 1960 je ten kód? Ty hnuse? Posedu se, jestli ne. Vronk. Tak 1960. Hej! Tak teď už je úplně fuč. Ani vidu, ani slechu. Fotka prstý, jinak tady zůstal. Skurvená písnička na lůpu. Mizím, kámo. Mizím. Vysmáš! Odtud! Jo, tady je klíček. Tak ho vem! Pane bože! Použij ho. Použij klíček, vole, nebo neandertálec a vypadni už tady má! Hej, jde ta hra dokončit třeba? Já nevím. To je to nasvícení tak dojebané, že... Je konec, hurá. Hurá! Tak dobrý nápad, atmosféra a tak dojebané provedení, dámy a pánové. Chvilkama jsem fakt tápal, co mám dělat dál, musel jsem to dvakrát restartovat, protože se to vždycky nějak zaseklo a nechtělo to pokračovat dál, ty skripty a lekačky. Každopádně, dobrý počin. Ale chce to ještě vychytat bagísky. No ale pro tohle videjko už je to definitivně všechno, dámy a pánové. Já doufám, že jste se pobavili. Dejte palec nahoru, aspoň 10 000 lajků pro další trojité horůrky na mé kanalizaci. No a jak už bývá zvykem, na závěr tady máme nějaké pozdravy pro členy druhé a třetí úrovně tohoto kanálu. Jmenovitě je to DJ Bobo 99, Dave, Asterix, Dark Kelly, David Mikulášek, King of Dead, Milan Potoček, Natálka Ružerovská, Dupas Boy 500, Josef Vílek, Nečum Zmrde, Arm John, Michal Šmatera, aktuální úrovně Magor, už to táhne, vole, přes 26 měsíců snad, ano, Milan C92 a Polibmi naleštěný zadek. Díky moc za podporu i všem ostatním první úrovně, užívejte výhod a loučím se. Zase u nějakého dalšího videa. Čau!